Barney? Hele, jestli jsem něco pochopil z filmu Donaha, tak to, že v ekonomické recesi se oškliví lidi svlíkají za prachy. A platí ti za to někdo? Ne, ale je to v pohodě, doháním to hazardníma hrama. Sleduj klobouky, kde je pindoun, sleduj klobouky, kde je pindoun. Teď je vidět, teď zas ne.